Strana 11, před třetím cvičením, vidím velký žlutý rámeček, který nám připomíná písemné násobení a dokonce písemné násobení trojciferným číslem. Pojďme si to připomenout tady na to video, jaký příklad budeme počítat. 3412 x 213. Čím začneme? číslo do výsledku začínáme zapisovat podřád, kterým násobíme směrem doleva. Takže začneme tady. No a kterým řádem asi začneme? A několik postupů vynásobíme jednotkami nejdříve. Takže násobíme jednotkami 3 x 2 je 6, 3 x 1 3, 3 x 4 12, dvojku napíšeme, jedničku přičteme k vyššímu řádu, 3 x 3 9 a ta 1 10. Tak, to jsme násobili jednotkami, teďka vynásobíme desítkami. To bude jednoduché, jednou krát 2 je 2, jednou krát 1, jedna, jedna, jednou krát čtyři čtyři, jednou krát tři tři a ty desítky jsme začali zapisovat pod desítky. Vynásobíme stovkami, takže tady stojí dvakrát dvě čtyři, dvakrát jedna 2, dvakrát čtyři osm, dvakrát tři šest. Tak a co teď s tím? Sečteme, takže ještě jednou Podtrhneme a sčítáme ze spoda nahoru. 0 plus 0 plus 6 rovná se 6, 0 plus 2 plus 3, 5, 4 plus 1 plus 2, 7, 2 plus 4 plus 0, 6, 8 plus 3 plus 1, 12, dvojku napíšeme, jedničku přičteme k vyššímu řádu, 1 plus 6 a rovná se 7. Takže výsledek tohoto násobení je 726 756. Tak to byla připomínka a jdeme na třetí cvičení. Zadání vypočítejte. No a než se dostaneme k násobení trojciferným číslem, tak si to zkusíme jenom jednociferným. Tak jdeme na to. 2 x 7 14, čtyřku napíšeme, jedničku si přičteme k vyššímu řádu. 2 4 rovná se 8 a ta jedna 9. 2 x 2 rovná se 4, ta devítka vypadá blbě. 4, 2 x 5, 10. Tak výsledek 10 494. Tohle nechám na za chvíli pro vás. A teďka dvojciferné číslo. 2 5, 10, Napíšu 0 a jedničku, No, tady bych měl potom těch čísel moc, tak si ji dám do ruky. Až to budou velké čísla, tak si je někam, budu psát. Ještě jednou 2x5, 10. A 0 napíšu, jedničku, přičtu později. 2x3, 6 a 1, 7, 2x4, 8. A teďka násobím desítkami. Musím teda sepisovat potom po desítky. Jednou krát 5, 5. Jednou krát tři, tři, a jednou krát čtyři, čtyři. Tak pravítko a potrhneme a sčítáme. Tak 0, 5 plus 7 rovná se 12, dvojku napíšu, jedničku přičtu, jedna plus 3, 4, plus 8, zase 12 a jedničku přičtu 5, takže 50, ne, houby 55 220. Tak, já jsem vám sliboval tyhle dva příklady, takže si zase přerušte na chvíli video a zkuste je vypočítat. Za chvíli si ukážeme řešení. Tak jdem na kontrolu řešení. Juj, tak. Takže tady 10 000 to máme dobře a váš příklad 31 950 a teďka dvojciferné 5220 a váš příklad 25 606. Fajn. Tak, to jsme se trošku rozjeli na menších, no a teďka něco náročnějšího. Násobíme trojciferným číslem. Tak. Nejdřív ty jednotky ze spoda nahoru. 6x7 rovná se 42. Dojku napíšu, čtyřku si držím v prstech. 6x7 42 a ty čtyři, co mám v ruce, to je 46 a zase čtyřku si podržím. 6x6 6, 36 plus ty čtyři rovná se 40. Tak a takhle dopředu, aby se mě potom dobře sepisovalo. Jedeme dál. Násobíme desítkami, takže začneme pod desítkami. Tady si udělám tečku. 8 x 7 rovná se 56. Šestku napíšu, pětku si držím v ruce. Přičtu ji později. 8 x 7 rovná se 56 a 5 rovná se 61. No a šest už neudržím v ruce, tak tu si napíšu tady na později. 8x6, 6x48 a 654. Takže čtyřku a pětku pěkně pod to. Tak to jsem násobil desítkami, teď budu, na, ano, desítkami, teď budu násobit stovkami. Tak a budu se pisovat pěkně tady. A jedeme 7x7, 7, 49. 9 napíšu, 4 přičtu později. 7x7, 7, 49 plus 4, 53. Trojku, pětku si napíšu sem. 7x6, 42 a 5, 47. Tak, 47. A teď by to chtělo co? Zase to pravítko. Pěkně si to podtrhneme vždycky podtrhávejte pravítkem. Opravdu, je v tom takový větší pořádek. Tak a teďka e, sčítat ze spoda nahoru a teďka, jak jste pořádně psali pod sebe ty sloupečky, tak teď se vám to vyplatí. Takže tady v jednotkách jsou jenom dvě. Desítky, 6 a 6 rovná se 12. Dvojku napíšeme, jedničku připočítáme. 1 plus 9 rovná se 10 a 1 11. Zase jedničku napíšu, jedničku při počtu. 1 plus 3 rovná se 4 a 4, 8 a 4, 12. Dvojka, jedničku dál. 1 plus 7 rovná se 8, plus 5 rovná se 13. Trojku napíšu a tady to bude 5. Tak to je můj příklad, jsem zvědavý, jestli jsem ho vypočítal dobře, já si myslím, že snad ano, no ale na vás čeká ten další, takže zase chvíličku přerušit video, vypočítat a budeme za chvíli kontrolovat. Tak, vypočítáno, jdeme kontrolovat řešení, tak nejdřív to moje, jo a vy, Jste vypočítali 247 975 jako výsledek. Tak, a kdo by se chtěl ještě posunout a zlepšit v písemném násobení, tak pojďte na tyhle ty příklady. Takže zase přerušit a počítat. Za chvíli ukážu řešení. Podíváme se na řešení. Tak 4858 krát 132 rovná se 641 256 a 3615 krát 261 rovná se 943 515. Tak já si myslím, že jsme si nejenom připomněli písemné násobení, ale také se, jste se v něm dosti zdokonalili.